dnešní utkání bylo zcela lehký. Tak ono se to možná zdálo, ale zas až tak lehký to není, protože bývá to tak, že vždycky ten jeden z těch prvních, kdo je v tabulce momentálně, tak umí prohrát i s tím, kdo je na chvostu, takže to zdání klame a my jsme to nechtěli podcenit, taky hráči k tomu přistoupili svědomitě a utkání nepodcenili a poměrně hladce zvítězili nad Starým Městem za přítomnosti kamer České televize, o to je to náročnější. Romane, stal jsi se osobností zápasu. Jak si toho ceníš? Tak cením si toho, dostal jsem to od vedení města. Nevím přesně, kdo to určuje, který hráč to měl dostat, ale měl jsem teď pauzu, moc jsem se na hřiště nedostal, takže si toho cením hodně. Zdalo se vám toto utkání jednoduché, nebo jak to bylo? Určitě nebylo jednoduché, byli jsme už od začátku upozorňovaní na to, že je nesmíme podcenit, myslím si, že k tomu vůbec nedošlo. Zápas jsme měli pod kontrolou, myslím si, že po celý jeho průběh. Kluci hráli výborně, jak na obraně, na podání, tím jsme je asi rozhodili a zaslouženě jsme vyhráli. Jste novou posilou, jak se vám tady líbí? Líbí se mi tu moc a jsem moc rád za tu šanci, kterou jsem dostal od trenéra Broma. Myslím si, že ještě až trošku doženu něco v tréninku, tak budu možná i přínosem pro tenhle tým. Kde jste předtím působil? Tak doposud jsem hrál jenom v prvoligovém týmu EG České Budějovice. Hráli jsme neustále na špici první ligy, několikrát jsme i vyhráli. Bohužel tím, že jsme byli Bčko, jeho stroje, tak jsme nemohli do extraligy postoupit. Teď se mi to konečně splnilo, začalo to vítězstvím nad Budějovicema, kam jsem se vlastně nikdy nedostal, takže to je asi tak celý. Pane prezidente, převzal jste klub, jaké máte další plány? Další plány, rádi bychom dál vyhrávali. Zatím máme 7 výher, chtěli bychom na to navázat i příští týden. Snažit se ukočírovat finanční situaci, která je u nás těžká, a pokračovat dál v dobrých výkonech. Jak vycházíte z vedení města? Z vedení města, myslím si, že po loňských problémech, který mělo minulý vedení, tak myslím si, že momentálně vycházíme dobře. Naopak já si přístup města chválím, máme přislíbeno spolupráci i na další rok. Na základě toho my takhle můžeme hrát a já tímhle s tím, dá se říct, městu děkuju.